Já mám jako trochu pocit, že některé lekce z těch 70, kterým se tahle doba svým způsobem trochu podobá. Jo? Máme tu konflikt, ten konflikt mimo jiné šokově zasáhl ceny energetických surovin, máme tu logistické problémy, které svým způsobem se trochu podobají tomu, co nastalo, když byl uzavřený Suez a tak dále a tak dále. Tak co je jako zásadní, že ona ta inflace pak dlouhodobě neklesla, jenom proto, že Volcker zvedl sazby. Jo? Ten Fed zkoušel zvednout sazby v 70. Inflace klesla, ale za cenu recesí. A jestli se chceme dočkat doby, kde ty sazby budou moc klesnout a inflace klesne, aniž by to způsobovalo recese, tak já si myslím, že to přijde až v okamžiku, kdy dojde k investicím, který znova oživějí ty energetické odvětví. Jo? A předtím, stejně jako v těch 70. budeme zřejmě zkoušet všechno možné od cenových stropů, posudé a liché dny pro auta. To všechno tu už bylo. Jo? To všechno se vyzkoušelo předtím, než se ukázalo, že jediná cesta je pustit do toho sektoru investory, umožnit jim nějakou míru jistoty o návratnosti a pak zažijeme ten boom a tak jako vlastně naposledy, poslední investiční boom v surovinách byl někdy kolem roku 2010-11, to jsou ty břidlicový písky a od té doby v podstatě to odvětví nedostalo žádný významný kapexy nad průměr a pokud tam někdy vidíte nějaký vzestup, zase když se na to podíváte globálně, tak jsou to ty nový zelený odvětví, které ale neznamenají, že se investovalo do těch starých, jo? Takže teď vidíme Francouze, jak jim trošičku praskají ty trubky na těch jaderných elektrárnách a podobné ne úplně pozitivní věci pro energetické odvětví. Jo?